Takže čau lidi, vítejte u 10. dílu ze hry Portál jedničky a máme tady The End. Ok, co to tu, tamhle to chápu, co je? Ne, jenom zajímá. No spálím to, vole. To země si. No nic, zase jdu asi. Vypadí miniaturu. Tak. Tady hlavu. Hobo. Jo. Půjde nahoru? Jo, půjde nahoru. Počkej. Počkej, potřebuji něco zkusit. Okamžitě. Ne. Dělej, věř na mě. Je to to, co si myslím. Jo. Já chceš Magor, jak se tam dostanu, ty debil. Já jsem si tam myslel, že to bude to, co si myslím. Já se fakt bojím, že to se bude. Ne! Jsem dement. Potřebuji vědět, kam to kouká. Já potřebuji narovnat na něho. Halo, já se trafil. To seš Magor. Bože. Potřebuji ho vědět. A jo. No! Ne, to byl já zamohnul. Jo! To se. A proč já? Mám to. A kde se?
Tohle je agrese, to si pamatuju. Si pamatuju ještě. Yes, dohraj portál. Lamač srdci achievement. Ono to ono to bouchne. Mám. No, no. Bom. Bom. Finally dohráno. Tak, teď mě odveze do butek. Niu. Tak to mě bude táhnout, tak jo. Mě bude táhnout hodně dlouho. Is this? To ani nevím. Niu. Ok. A, koláč. Cake. Oh, hell yes. Těch kolorů, kolik tady je. Ok. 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 Lol. Form. Na nic, díky vám, že jste se koukali, zanechte like, odběr, koukejte se mě nadále a zatím čau.